Ahoj, dneska vás zdravím ze Zbraslavy, z autoservisu Med Panda, kde samozřejmě fungují v týdnu jako normální autoservis, kam můžete přijet i s Fábí, s čímkoliv samozřejmě. Každopádně víte, že fandíme lidem, kteří si dělají věci po svým a nenechají si do toho jen tak kecat. A oproti tomu, co se tady děje v týdnu, čili naprostá klasika, se tady o víkendu otvírá úplně jiná dimenze. No tahle ta dílna a lidi kolem ní dokážou vytvořit opravdu specifickou atmosféru, tak se na to pojďme mrknout. Jednoho dne jsme si takhle v prváku řekli, že si slíbíme, že spolu jednou prostě budeme mít dílnu, budeme dělat káry a bude to prdel a prostě budeme si dělat radost. No a když jsme měli oba dva po škole a nějak jsme nevěděli co, tak jsme si řekli, že by možná nebylo špatný to zkusit a shodou okolností Márův táta měl dílnu a měl v plánu začít něco dělat s Márou, tak jsme se toho nějak chytli, Mára mě tam nadspal a od té doby jsme prostě spolu a hrajeme si. Ale asi nejznámější nebo nejvíc viděný z aut, co vlastně máme na srandu nebo co jsme kdy komu upravili, tak je právě klasika naše zelený Žígo, který znají asi úplně všichni, kdo se pohybují po nějakých okruhách nebo po nějakém závodění. Druhý Žígo, vyrámovaný, šedivý, moje, s kterým se taky jezdilo nějakou dobu po okruhách. Hromady Miat, který se tady udělali, který jezdili neustále na každou Sosnovou, dělali tam největší Braigl, Bordel, Drifty, prostě. Kluci ze Šaců taky dobře vědí, těm se tady dělalo spousta práce na autech, takže každý jejich auto je trochu taky reprezentace od nás. A nějaký prostě dvoukila, Japonci, Imprezy, Eva a takovýhle věci, prostě to jsou káry, které mě vždycky bavily, na kterých já jsem vždycky byl ulítlej, takže těch se taky udělalo jako víc než dost. No tak já mám 0,5 žigulíka zelenýho, ten teda už není sériovej úplně, ten je vlastně kompletně vykuchaný, co nejvíc odlehčený. Mám tam podložky, mám tam tvrdý podvozek, zavařený div, mám tam nerezový výfuk od svodů. Pohání to 16, mám tam už asi čtvrtý motor, protože tomu prostě dávám, co to dá. Takže jsem tam měl nejdřív 17 z Nivy, pak jsem ukradl tady hovimu z toho vyrámovaného šedivého Žiga upravenou 17 z Nivy. To mi hned zničil. Tu jsem zničil asi za měsíc, bohužel, že mě moc bavila. No, teďka tam mám 16, mám tam ostrouvačku, odlehčený setrvák, lepší karbec, otevřený sání, nějaký drobnosti, jako různý budíky, chlazení, normálně elektrickou vrtulí, nějaký sedačky, volant, nějaký úplný základ, jako je to všechno udělané. Dost tady jenom svojí pomocí, prostě svým nápadem. A je to hlavně lehký, takže jako myslím si, že tam moc koní není, ale prostě jak je to auto lehký a dobře drží na silnici, když se tam dají dobrý gumy, tak to prostě dokáže zajet i skvělý časy třeba na okruhu a právě v těch závodech, takže jako my jsme s tím autem fakt spokojený. No. Tak. Vlastně největší jako zajímavost na tom zeleném Žígu je, že všechny upravený žiguly nebo ty, který někde jako závodějí, tak vždycky z něčeho vycházejí, nebo jako kopírujou Maďary, že jo, dělá se to podle Maďarů nebo podle firem, který ty žiguly upravujou. Tak. Tady to zelený Žigo je čistě všechno jako naše hlava, naše výmysly, naše prostě zkoušky, pokusy, vývoj, prostě všechno jsme si na tom vymysleli, udělali sami. Jediný co, tak prostě je tam dobrý nějaký áčkový karbec naladěný, který nám poskytnul nějaký závodník ze Slovenska.
na ten jsme nemuseli šáhnout, ten se prostě na auto dal a funguje úplně skutečně. Dva roky už v kuse, ani jsem ho nečistil, prostě šíleně, jako to auto díky tomu pletí jako debil. Jeden z nejpodstatnějších důvodů, jak jsme se dostali vlastně k žigulíkům, bylo, že jsem absolvoval tady s Patrikovým žigulem, úplně sériovým 12-stovkou, první revival. A byla to fakt jako šílená sranda, zjistil jsem, že se skoro sériovým autem se dá zajet prostě čas, nebo dá se zajet úplnej nesmysl. Pojíždíš tam legendy, který tam prostě závodějí se 130kama, s RSama, pomalu s kvatrama. Prostě když ti tam Jolly Haugland tleská na SSC, že si zel úplně neskutečný jako punk, tam tvé rozevlátej pro diváky, je to super pocit, zjistí, že to auto je jednoduchý, úplně blbouzdorný, za zlomek peněz dokáže fungovat jako málo který auto, tak ti to prostě natchne a začneš schánět, kupovat, dělat srandu prostě. To je. Abych vypích největší legendary zážitek, když jsme na Mosteckém okruhu na poligonu, vlastně se skoro sériovým žigulem jenom s upraveným podvozkem přeletěli lavici jako nikdo jiný, ty vole, prostě na hlíně, kdy jediný Poláci, kteří měli obrovský koule s kvatrem, to tam skočili a my vlastně v závěsu za nima jsme letěli někde jako metr vzduchem se sériovým žígem a teď jako lidi jenom s otevřenýma hubama koukali na nás, co se to děje, co to přijelo za blázny, ty vole. To tě baví prostě. Toho auta ti nemusí být líto, furt se jich všude válej jakoby mraky, i když dneska už lidi nevědí, co za to chtít. Ale furt to tady zboucháš kleštěm a kladivem, furt to nějak vypadá a funguje to prostě. To auto to dává, všechno úplně zadarmo. Jelikož nás hodně baví japonský auto, tak je to postavený spíš do takový japonský verze toho žigulíka, že to není jakoby originál moc. Takže spíš takový jako do Japanu, no. Takovej, starý hranatý auto. Je to tak. Vlastně úplně první impuls, první nápad, proč vzniklo vůbec Mad Panda Racing. Tak nešlo jenom o to, že bychom chtěli mít nějakou jako performance dílnu nebo upravovat lidem auta. Právě tam byl hlavní jako cíl toho, dostat sem na jeden plac nějaký lidi, který to zajímá, který umějí, chtějí se naučit jezdit nebo umějí jezdit a nemají možnosti prostě si ty auta někde dělat, tak jsme si je tak jakože vzali jako do školky prostě pod jednu střechu, učili jsme to ty kluky, nebo jsme jim prostě jako pomáhali s tou prací na autech. A vytvořili jsme nějaký jako úzký kruh lidí, který to začalo bavit stejně jako nás, začali jsme spolu držet jako rodina. A jezdíme to přesně takovým tím stylem, který je nám všem vlastní, takže nějaký jako totální underground. Necpeme se nikam na závody, vyloženě na nějaký drifty, to nás fakt nebaví, nějaká komerce nebo něco takového. Jedeme v podstatě motorsport v jakýmkoliv smyslu, v jakýmkoliv odvětví. Spoustu z nás lítá i na motorkách, že jo, kraviny, rychlost, stopu, spousta z nás jezdí, že jo, máme mezi sebou spoustu sypačů, který jezdí časy dobrý. Mě osobně taky spíš jako lákají vrchy nebo tahání nějakých časů, než jako driftovačka, ale je to nejlevnější způsob srandy, takže jste stejně všichni kloužem. Jasně, takže tříca, kterou jste mohli vidět na videu, patří tady našemu kamarádovi Vojtovi, který s náma taky často dělá a vymýšlí kraviny. A v podstatě je to klasická třicítka chromák, je tam M20, 2 litr šestiválec, žádný velký úpravy.
nerezovej vejfuk, podvozek, nějaký jakože samodomo zbouchanej, zvětšený rejdy, dlouhý ramena, hydroručka, zavářka a zbytek jsou jenom Vojtovi obrovský koule a strašně šikovný ruce. To je celý. Nikdo nic neslyšel, že se to takhle začouvilo. Já bez té čepice ohořel jít asi, ty vole. Třeba po 10 vteřinách dopadlo na zem to víčko od vole, ty vole, normálně. Takhle tady občas ladíme auta, no. A jelikož prostě, ani jako předstih děláme fakt třeba na cit, že jako vůbec jakoby nemáme žádný přístroj nebo tak, tak jenom prostě na cit, jak to funguje. Všechno děláme na úško, no. Děláme na úško, no, všechno, takže jako žádný velký ladění nebo tak. Takže. Říkám, starý auta jednoduchý, ale zrovna tohle najít jenom jednodušší, no. Když nastavíš dobře rozvody, tak to většinou nastartuje. Většinou. A už to je to jako trochu horší, no. Taková loterie, no. Když to umíš, tak ne. Na jeden záběr. Ty pičo.